A sportovní zprávy otevřu fotbalem. Dohrávalo se 5. kolo Gambrinus ligy. První letošní výhry se dočkalo Brno, které porazilo Boleslav 3-1. Premiérový tříbodový zisk slaví i Teplice po výhře nad Ústím. Neuvěřitelnou smůlu měl americký golfista Dustin Johnson. V podstatě jistý vítěz PGA Championship udělal na poslední jamce fatální chybu a přišel nejen o výhru, ale i o tučnou prémii více než $1 000 000. Tak scénář snídaňových zpráv o 6:30 jsme úplně vyčerpali. A já vám přeji krásné ráno a u dalších zpráv se na vás těším opět zhruba za půl hodinky.